Jason Lendl.
domácí tým se porovnal 11 tým se na 14 zezer, 15 zvon na 23 zápas. Yeah, that's true.
Současně na úzkém domácí dospělosti jako je Žilion poprvé dnes, 1504 Perpenda. Dospělosti vysvěděl z číslo 11, kterou tam jsme se svým zpětnaří Jirána Rosalega. Thank you.
Tivoli Rosin, Power Race.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
16.39. Ještě jednou prosím, ty, kteří jdete musí vyčekovat, což je tak nám, abychom mohli soutěžit. Tak, dámy a pánové, i dnes vás neobudíme o atraktivní voločasový program. Máme tu pět mladých pánů, kteří se nám rozložili, takže šest mladých pánů, kteří si to dnes rozdají ve smačování. Kluci, pojďte sem. Máme balóny. Tak, jména. Thank you.
Thank you.
Go.
Thank you.
pozycję i okaźnika. Przyznam 14 lat Grace. Thank you.
bude dvor a čtvrtou osobní chybu. Dva prosajovi provede číslo 15 Lan Kovr. Thank you.
Zibelný Mož, posídává na číslo 8, Petr Mojec. Děkujeme za vaši podporu.